Milan Valášek, mladý nadějný útečník, který v uplynulých dvou sezónách oblékal dres HC Stadion Litoměřice. A v současné sezóně ale je to trošku jinak, Milane. Za koho teď momentálně hraješ? Tak já hraju druhou ligu za Dvůr Králové nad Labem, kde to mám vlastně nedaleko od města, kde bydlím v Hradci. Takže hraju ve dvoře druhou ligu teďka. No. A co tě přivedlo zpět do Litoměřic? Tak jeden den mi zavolal Dan Tvrzník, že nějak málo útočníků tady, tak abych přijel, tak jsem to s radostí přijal a byl jsem hnedka další den skoro tady, no, víceméně. Kolik utkání si zatím v dresu Litoměřic odehrál? Tak teď jsem odehrál dva zápasy v Ústí a ve Varech a dneska vlastně je to můj třetí zápas. Jak by si pro diváky přiblížil duel s Karlovými Varami? Uhráli jste cenný bod? Tak co by si k tomu řekl? Tak byl to těžký zápas, že Vary patří k nejlepším týmům v té soutěži a povedlo se nám je docela dostat i občas pod tlak. Škoda, že jsme neproměnili víc šancí a byl z toho jenom jeden bod. No. Dnes vás čeká tým Kladna, je to tým, který je teďka momentálně na třetím místě v tabulce. Jak jste se připravovali? Tak připravili jsme se stejně jako na každého jiného soupeře. No. Budeme po nich a budeme se snažit je dostat co nejvíc pod tlak a dát jim co nejvíc gól, aby jsme vyhráli. A teď taková nehokejová otázka, jak jsi strávil Vánoce? Tak Vánoce byly dost takový hektický, vzhledem tomu, že jsem už druhý den se musel hlásit tady na tréninku, takže jsem se jakoby více mě užil s rodinou doma jeden den a druhý den už jsem vlastně musel být tady. A co Silvestr? Budeš ho nějak slavit nebo budeš spíš odpočívat? A tak asi ho trošku oslavím, ale víceméně taky jenom doma, nic velkého, žádný velký oslavání. Tak já ti přeju hodně štěstí, ať tam třeba dneska nějaký ten gól padne a hodně štěstí, ať budeš už hrát za Litoměřice nebo za jakýkoliv jiný tým. Děkuju.